Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Svobodného rádia Studia Beta je pan Martin Koller. Halo, halo, slyšíme se? Slyším, slyším. Já taky, takže dobrý večer, pane Kollere. Jsem rád, že dobrý večer, omlouvám se za menší organizační zmatek a extrémně pomalu startující Skype. Jasně, ne, je to v pořádku. My jsme si zatím tady povídali o budoucích pořadech Svobodného rádia. Pane Kollere, my jsme se domluvili, že byste tady pohovořil o tom přezbrojení české armády a pak se dostaneme k dalším problémům a to mě budou zajímat taky vaše názory. Tak jak to je s tím přezbrojováním nebo předěláním výzbroje a výstroje české armády, která se teďka jakoby rozjíždí? No, takhle ona se rozjíždí už 30 let, protože tady jsme v situaci, že armáda vlastně přezbrojuje 30 let, nejdřív se zbavovala sovětské výzbroje, případně licenčních vzorů sovětské výzbroje vyráběných u nás. Přitom můžeme s úspěchem konstatovat, že my jsme byli zemí v rámci tehdejší Varšavské smlouvy, která měla největší počet vojenského materiálu vlastní výroby, což byl poměrně úspěch, protože ať se to veme jak chce, tak tehdejší Sovětský svaz většinou svým spojencům prosadil do výzbroje vlastní výrobky, počínaje žravými auty třeba. Ano. A konče automatickými puškami nebo tehdy samopaly nebo automaty Kalašnikov. My jsme byli jediný stát, který měl převážnou většinu aut svých jako zbraň, takzvaný samopal Zor 58. Takže zde je třeba přiznat, že jsme dokázali poměrně hodně a to mohu ještě připomenout cvičná proudová letadla Delfín, cvičná proudová letadla L-39 Albatros, která nejenže jsme měli vlastní, ale dodávali jsme do celé tehdejší Varšavské smlouvy plus do řady dalších zemí světa. Potom můžeme připomenout pasivní systémy Kopáč, Tamara, různé radiolokátory, které jsme dokázali také vyrábět, o kterých se moc neví, které dělala Tesla nebo její dnešní nástupci v Pardubicích a tak dále. A mimo to třeba jsme byli první ve Varšavské smlouvě, kdo používal maskáče. Tak to jsem nevěděl. Taky jako pro celou armádu. Prostě jako tehdy, když se podíváte na tehdejší armády, no tak jako sovětská armáda ta začala používat maskáče někdy v 80. letech v evropském prostoru. Jako poměrně dobře na tom byli východní Němci, ale my jsme byli skutečně jako první v 60. letech, kdo přišel s tím, že se vojáci svlékli z nepohodlných uniform z vysokých bot a oblékli maskáče a Kanady, to jsme byli proti našim spojencům úplně Američani, taky nám je vydatně záviděli. Já si pamatuju na ty maskáče první, takový jako jehličí to bylo. No to ne, první maskáče byl takzvaný mlok, ale ty měli jenom výsadkáři, ale potom to jehličí to skutečně bylo, to byl vlastně oděv vzor 60, jak se tomu říkalo, to znamená rok 1960 a tak, jak jste říkal správně, říkalo se tomu jehličí a to, tím jsme byli skutečně první ze všech tehdy našich spojeneckých zemí. Ano, já si na to moc dobře pamatuju, na jehličí. No, zatímco sovětská armáda ta pobíhala prostě v jednom typu uniform a odpárávali tam a přišívali límečky, které prali jednou za týden a k tomu měli vysoké boty, poměrně dost děsivé, jako to nedrželo to jim to na nohách a vycpávali to novinama, nevím co všechno, jo. Takže tam bylo jako řada věcí ve vystrojování, co se dalo dohánět a my jsme byli skutečně vzorovou armádou. Připomněl bych třeba i samopaly Škorpion a tak dále, i když tam zase ta ráže nebyla žádná kouzla. No, takže ono toho bylo hodně, měli jsme dost materiálu vyráběnou i v leteckém průmyslu.
v chemickém průmyslu, ve zdravotnictví. To je řada věcí, o kterých se vlastně vůbec neví, že jsme takto rozsáhlý specializovaný průmysl, neví většin lidí, zná jenom teda ta letadla L-29, L-39, obrněný transportér Scott, ten jsme dělali s Poláky třeba. Ale já si pamatuju, že ten samopal vzor 58, tak že byl opravdu dobrý. Tak samopal vzor 58 tvarově vypadal jako kalašníkov, ale měl úplně jiný závěrový systém. A hlavně byl teda podstatně kvalitněji zpracovaný než kalašníkov. To byly výlisky, na které když jste šlápl, tak to nefungovalo. Ale jako ta 58 ta fungovala skutečně za všech okolností, i když zase některé díly byly možná řešené jinak. Měli jsme daleko pokrokově řešenou verzi se sklopnou opěrou a tak dále. Předtím jsme měli samopal vzor 24-26, který vycházel ze vzoru 23-25, takzvaná pumpička, ta se vyráběla po světě. Vyvážela do řady zemí světa. Taky není pamatuju, ano. To byl také poměrně zajímavý výrobek našich konstruktérů. Říká se, že do určité míry posloužili při vývoji a výrobě izraelského samopalu Uzi, který je slavný a používá se teda v modernizovaných verzích leckde po světě dodnes. Takže my jsme nemuseli, řekněme, přezbrojovat tolik jako řada jiných zemí, ale nicméně přezbrojovalo se fest. Zároveň tady nastal velký problém s obranným průmyslem, protože my jsme měli někdy v roce 87 nejpočetnější armádu ve své historii. Haló? Slyšíme se, dobrý. Tak je dobré. Jsme měli nejpočetnější armádu ve své historii, to znamená, měli jsme 217 tisíc vojáků. Ta armáda byla poměrně už přebujelá na velikost našeho státu. Sice nebyla tak drahá v rozpočtu na jednotlivé vojáky, jako je třeba ta dnešní, ale nicméně jako už nebylo kam a nebyli lidi, protože tehdy už začala do určité míry klesat porodnost. A ty změny vlastně, které přišly v roce 90, nás, řekněme, té přebujelé extrémně velké armády zbavily. No ale díky tomu, že nám se zmenšila armáda, no tak se zmenšily objednávky pro obranný průmysl. A to byl velký problém, protože náš průmysl byl do roku 90 vlastně orientovaný za prvé na vyzbrojování armády naší, za druhé na vyzbrojování armád Varšavské smlouvy, ta byla zrušena v roce 91, pokud se nemýlím, a tím pádem nám zmizelo, řekněme, dobrých 90% trhu, to nemluvím teda o různých zemích v Asii, Africe, kam se vyváželo někde za peníze, někde tedy z lásky a v rámci socialistického internacionalismu nebo proletářského, přestože v Africe vlastně tam žádný průmyslový proletariát mnohdy ani nebyl. A takže se nám rozpadl trh. Na to doplatil obranný průmysl, který tedy byl dost mizerně restrukturalizován, protože samozřejmě mohli jsme část zachránit posílením exportu. Jenomže v té době odzbrojovala značná část i jiných armád, hlavně tedy armád Varšavské smlouvy a tehdejšího Sovětského svazu, ale odzbrojovali dokonce i některé armády NATO a na trhu byl obrovský převis z hlediska nabídky výzbroje a klesaly ceny. A řadu věcí se vůbec nepodařilo prodat, dokonce ani za nepříliš výhodné ceny, takže se u nás a v řadě dalších zemí se vojenský materiál šrotoval. Yeah. Je otázka, jestli to bylo vlastně dobře, jestli nebylo by bývalo rozumnější to uložit do nějakých skladů, ale byl to výsledek odzbrojovací dohod, tak se vesele šrotovalo a ničilo to, co se vyvíjelo. Kromě toho musíme víc faktu, že vývoj neustále pokračuje a to, co bylo moderní v roce 80, už by dneska stejně moderní nebylo, takže by se to zase špatně prodávalo a možná, že by se to opět rotovalo. Faktem je, že základem všeho byly politické změny, národ si je odhlasoval a tím pádem těžko můžeme nadávat za to, co jsme udělali nebo neudělali. Taková je situace. No a od té doby se zaprvé snižovala závislost na
tehdy už, později tedy už Rusku, nikoli v Sovětském svazu, a zvyšovala se závislost na našich současných spojencích, případně na zemí takzvaného západu. Já ten název západ přímo nesnáším, protože, jak známo, země koule je kulatá a vlastně tam západ a východ neexistuje, protože když budeme v Japonsku, tak západ bude pro nás Vladivostok. Ano, takže... Takže ty řeči o západu mě vždycky dokážou pobavit a znechutit, protože pro někoho jsme západáci, my pro někoho jsme naopak východáci a podle toho také se na nás dívají. To je také známé, i když nám všichni vykládají, jak nás všichni na západě děsně milují, jak si nás váží a tak dále, ale v praxi to nikde vidět není. Takže to je jenom takový úvod, co se týče zbrojářského průmyslu. Faktem je, že průmysl byl katastrofálně redukován, někdy zbytečně. Přišli o práci 10 000 lidí a co je horší, byli to většinou odborníci, protože zbrojařský či obranný průmysl je průmysl s nejvyšším podílem přidané hodnoty. Byl na něj napojen rozsáhlý vývoj a výzkum, o který jsme také z nemalé části přišli. A tím pádem některé změny jsou téměř nevratné. Nakonec jsme se dostali do situace, že dnes už nemáme ani železo na výrobu pancířů, tedy přesně řečeno kvalitní legované oceli na výrobu pancířů, takže i ty dovážíme ze zahraničí, pokud chceme vyrábět obrněnou techniku. Hlavňový materiál na výrobu, hlavní totéž, dovážíme ze zahraničí, protože jsme zrušili Poldi Kladno, což byl vlastně specializovaný producent vysokokvalitních ocelí, který, jak známo, rozčiloval naše západní vzory a bratry, protože jim dělal konkurenci kvalitou i cenou. No, takže asi tak řekněme, toto bych uvedl pro začátek. No a teďka jsme u toho, co se má dělat teď. Já jsem četl někde, že naše armáda si objednala Tatry, nové vozidla, protože tam jsou ještě vejcasky, které jsou staré 40 let, takže si objednala u naší firmy vojenské Tatry. Viděl jsem nějaký reklamní na tom spot na internetu, tak jak to v současné době vypadá? Já jsem taky slyšel, že ministerstvo obrany tvrdilo, že to bude stát, já nevím, to přezbrojování, použiju tento termín, že to bude stát veliký peníze a navíc my jsme přistoupili k tomu návrhu na to, aby to je nesklonné, podle Donalda Trumpa na 2% HDP na zbrojení. Tak jak to je, pane Kolére, vlastně? No, ono dneska bychom mohli dělat speciální pořad na téma NATO, tedy když jsme u toho, protože je zrovna výročí doby, kdy jsme byli přijati, nikoliv kdy jsme vstoupili do NATO, protože to nebylo žádné vstupování, tam jsme prostě přišli se smeknutou čepicí a šoupají nohama. Aniž by se nás, páni politici, ptali. Jo? Aniž by se nás, občanů, politici ptali, jestli tam chceme nebo nechceme, že jo? No, ono to vypadalo tak, že by to možná ani neprošlo. Popravdě řečeno, dost lidí bylo proti. Ano. A dneska je situace, že teda snad menší většina, kdybych to řekl přesně, nebo větší polovina, což je další zvěrstvo z hlediska matematiky, tedy snad je pro NATO, ale je otázka, jestli je to pravda. Protože jak si u nás dostat k reálnému řešení z hlediska výzkumu názorů občanů, to je přehlídka lží a podvodů, počínaje volebními výsledky, o tom se přesvědčujeme při každých volbách. Já neříkám, že musím za každou cenu tedy podporovat SPD, ale když vidím, jak v přípravě současných eurovoleb tato politická strana, která má jediná, řekl bych, plně vlastenecký program, je, řekněme, zatlačována, upozaďována a je o ní mlčeno. A když se o ní mluví, tak jedině ve formě pomluv, urážek a nadávek, no tak jako si říkám, tak ono je to asi stále stejné. Objektivních informací se člověk pomalu nedohledá. Já se s tím setkávám, u známých říkají, to není možný, všude jenom propaganda, já bych taky chtěl slyšet jako objektivní informace nebo vidět, a ono je to skutečně v těch hlavních médiích velký problém. Mají poslouchat Svobodné rádio, tady se ty informace dostanou. No, jenom, že lidé to nevědí a někteří si myslí, že jste extrémisti a těch pár vlastně
řekněme, médií, když to tak nazvu, která vysílají, řekněme, objektivnější informace, no tak jsou navíc ještě zuřivě napadána. No, to známe. Slouhy cizáckých zájmů, řekněme si to na rovinu, to všichni víme, a hloupost ve společnosti se šíří neuvěřitelným způsobem. To je taky pravda. Tak vrátíme se k tomu přezbrojení. Máte nějaké informace, pane Kollere, o tom, jestli se budou přezbrojovat jenom ta technika, jestli tam bude ta armáda dostávat tu techniku, a nebo jestli tam budou nějaké zbraňové systémy se obnovovat? No, když bychom to vzali takhle, ono se začalo přezbrojovat někdy v 90. letech a šlo to strašně pomalu. Tehdy se třeba objevil obrněný transportér Zubr, který byl možná koncepčně nejlepší na světě. Bylo to kolové obrněné vozidlo 8x8, ale mohly existovat i různé verze. Mm-hmm. Dokonce nějaká maketa či předprototyp se objevil na IDETu v Brně. A armáda to odmítla, stejně jako odmítla třeba modernizaci kolových obrněných transportérů OT-64 Scott. Poláci je vesele modernizovali a používají je dodnes, i když teda musím říct ne jako hlavní obrněnou techniku. Pak byla řada návrhů na modernizaci bojových vozidel pěchoty, teda původně sovětské koncepce BVP-1. Ty nakonec to dělala tedy hlavně tedy v současné době skupina CSG, tehdy to byl ještě Excalibur Army, no ty nakonec armáda také nepřevzala, Slováci ty modernizace realizovali, takže mají pásová modernizovaná vozidla BVP-1 a průzkumná vozidla, obojí na podvozku BVP, jinak se na těchto podvozcích vyrobili menší série některých specializovaných vozidel, například samohybný minomet Pram S, což byl svého času unikátní kus, průzkumné systémy Sojka, Sněžka, to je teleskopický systém, a dělostřelecký systém LOS. U té Sněžky bych se ještě zastavil, to byl ve své době zcela unikátní výrobek. V celém světě tehdy byla tendence vyrábět takzvané teleskopické průzkumné a palebné systémy. A v podstatě základ bylo nějaké vozidlo, většinou obrněné, Němci to měli třeba na tanku Leopard 1, u nás tedy prototyp byl na Tatře 138, ten byl předváděn v roce 90 a 91 na takové výstavce pro zahraniční diplomaty a vojáky ve Kbelích. A potom se to tedy umístilo na vlastně podvozek BVP-1 prodloužený. A vlastně to byla teleskopická taková ruka, jako, nebo rampa, na které byly na konci za prvé radar a za druhé tam bylo 6 kontejnerů s řízenými střelami, které se mohly používat jako protitankové, případně protiletadlové. Hmm. Mělo to výhodu v tom, že když byl protivník třeba někde za lesem, no tak to vozidlo se schovalo v lese, vysunulo tu rampu, vypálilo, zase stáhlo rampu a odjelo, takže se i špatně hledalo. No to se potom na nátlak našich nových spojenců nerealizovalo a zůstalo to tedy jenom jako průzkumné vozidlo s radarem, takže ty Sněžky slouží třeba u dělostřelecké dříve brigády, dneska pluku v Jincích. Používaly se také při ochraně letiště v Ruzyni, když se očekávalo, že budou nějaké teroristické útoky a mohly by se při nich používat přenosné protiletadlové systémy. Jinak u tohoto vozidla došlo k modernizaci, u tohoto losu taky. Dělal to opravárenský závod, především ve Slavičíně. Dneska je to tedy součást jednoho výzkumného, řekněme, uskupení, které je řízeno z Prahy. No a když se začalo přecházet k jiné výzbroji, no tak
máme zde několik vlastně možností a několik oblastí. A to jsou tanky, obrněná technika, dělostřelectvo, radiolokátory, letectvo, a to tedy jak letadla, tak vrtulníky, robotické systémy, automobily, no a pak je samozřejmě obrovské spektrum materiálů takzvaného logistického, kde je téměř cokoliv od různých nakladačů přes transportní prostředky, nákladní automobily, pak jsou tu chemici, zdravotníci, ženisti, pyrotechnici. To spektrum je obrovské. Armáda je takový malý stát ve státě, kde skutečně najdete všechno od letadla až po vidličku a utěrku. Takže ono se postupně modernizovalo a přezbrojovalo to mnohé, aniž by si to vlastně lidé více všimli, počínaje maskáči, že se dlouhá léta se ještě sloužilo v maskáčích 60. někde dokonce ve starých přilbách sovětského vzoru, potom přišli maskáče vzor 90, který mám dneska ještě i já doma, a teprve, řekněme, před 10 lety se začalo přezbrojovat přestrojovat, by se mělo v tom případě říct, na nové typy maskáčů, které se ku podivu dovážely ze zahraničí a šily v zahraničí na míru. Dneska, myslím, pokud se nemýlím, už to tedy dělá nějaká naše firma, ale vím, že byly třeba obrovské problémy s botami a tak dále, to mělo nakonec i ministerstvo vnitra a policisté, kteří dostávali boty, které se rozpadávaly a tak dále. Já si na to pamatuju, ano, pamatuju na to. To byla velká ostuda, neměli boty, neměli ponožky. Já si vzpomínám, že jako v době, kdy jsme měli velkou armádu, tak u každého útvaru byla krejčovská, ševcovská dílna. No, dneska něco takového prakticky neexistuje, takže vznikají místy docela problémy a vojáci se mnohdy vystrojují sami, dokonce i vyzbrojují, ale to radši nebudu ani probírat. A nakupují si materiál svůj, takže když se pak podíváte na vojenskou jednotku v poli, tak zjistíte, že někdy to vypadá každý pes jiná ves, ale v některých případech je to docela potřebné, protože ti vojáci si nakupují věci, které nedostanou, ale které se jim skutečně mohou hodit z hlediska přežití. Je to bohužel tak, jako mnozí současní vojáci jsou nadšenci, kteří investují teda svůj plat i do svého vystrojování, což také o lečem svědčí. No a takže co se týče letectva, tak tam máme přezbrojeno. Nakoupila se letadla Gripen, což nakonec se z dlouhodobého hlediska ukázalo, že byl dobrý tah. Asi by bylo obtížné posuzovat, jak to bylo výhodné finančně, ale pokud bychom se podívali na návrhy, řekněme, konkurenčních skupin, kde tedy se jednalo letouny F-16 a F-18, vlastně už ani nikdo další se moc neobjevil, tak ty Gripeny nakonec vyšly z hlediska služby i ceny nakonec jako nejlepší možnost a sláva bohu za ty dary. Slouží nám bez havárií, slouží relativně levně, mají ve srovnání s všemi konkurenčními typy nejnižší náklady na letovou hodinu, což je úžasné. Takže Gripeny ano, potom se modernizovaly vrtulníky, které se přebíraly jako podíl nebo zbytkový podíl na dluhu tehdejšího Sovětského svazu naší republice. To se organizovalo vlastně za prezidenta Zemana, nebo ještě byl vlastně tehdy ještě snad premiéra Zemana. A získali jsme nějaké vrtulníky MI-171EŠ, co je vlastně nejmodernější verze původního MI-17 sovětského. Provedla se řada modernizací. Tyto vrtulníky se úspěšně používaly a používají se do dneška. Kromě toho se tak trošku modernizovaly i bitevní vrtulníky MI-24. Koupily se lehčí víceúčelové vrtulníky V-24 Sokol z Polska. No. A vlastně se získávali výměnou za stíhací letouny MiG-29. No. A to je poměrně hodně kritizovaná záležitost, ale ono je třeba se na to podívat ze dvou stran. MiG-29 ve verzi původní, kterou jsme měli my, by se především musel modernizovat. Je to nesporně, bylo to
nesporně velmi moderní letadlo, ty současné verze se vyrovnají současným verzím západních typů, ale jak říkám, byla by třeba rozsáhlá modernizace a je otázka, jestli v rámci politického ovzduší a našeho členství v NATO by něco takového bylo vůbec možné. Kromě toho jsme naštěstí za těch 30 let, od roku 90 už to bude teda téměř 30 let, naštěstí jsme nebyli v žádné válce a vlastně jsme bojové letouny nepotřebovali. I naše Gripeny vlastně sloužily akorát k tomu, že letají na různé mise do zahraničí, kde v Pobaltí takzvaně chrání pobaltské státy proti ruskému letectvu, letají, byli na Islandu a tak dále. Vrtulníkáři byli v Afghánistánu. Ale v podstatě na obranu svého území jsme letectvo vlastně nepotřebovali. Takže z tohoto hlediska nakonec, a když si vezmeme, že provoz těch MIGů by vycházel podstatně dráž, nemluvíme-li ještě o té modernizaci, no tak vlastně to nebyl až tak špatný tah. Já si vzpomínám na plukovníka Pelčáka, který o tom kdysi mluvil a říkal, že to bylo velmi rozumné, protože jsme se zbavili letadel, která sice byla dobrá, ale která jsme vlastně nepotřebovali a získali jsme vrtulníky, které zachránili haldu životu. Takže ta výměna je možná z určitého hlediska kritizovatelná, nadává se za to prezidentu Klausovi, přitom, že by to zrovna on organizoval, není pravda. Ale na druhé straně je fakt, že skutečně ty vrtulníky Sokol, ty udělali obrovský kus práce, zatímco stíhačky bychom mohli tak maximálně předvádět na dnech na to. No ale oni taky tvrdili, že z těch 11 Sokolů lítali jenom 3. To není pravda, Sokoly lítali v podstatě bez problémů, jenomže se natahoval neustále resurs, protože se nechtěli dát peníze na, řekněme, provoz a modernizace. No ale to není vina těch vrtulníků, to je vina finanční situace státu a letectva. Za to jako vrtulníky skutečně nemohou. Já si nepamatuju, že by někde se mluvilo o tom, že by větší část těch vrtulníků nelétala. Konec konců letají dodnes a provádějí se modernizace na nich v současné době. Takže ono, to bude asi tak, jako někdo říkal, že pandury, když já třeba nejsem jejich zastáncem, že jsou špatné, protože se jim zlámala nějaká deska z lisované umělé hmoty, která slouží jako vlnolám, to jako nesmíte brát všechny názory na mainstreamu jako odborné hodnocení reality. Já vím, to se říká, že stačí jedna Fabie a 3 pandury jsou 2 roky mimo službu. No, to je nesmysl, říkám, já nejsem příznivcem velkým pandurů, protože hlavně to vozidlo je nestabilní díky té teleskopické věži, ale jinak je to naprosto normální 8-kolový obrněný transportér, který není nějak zvlášť horší ani nějak zvlášť lepší než většina zavedených typů v sousedních zemích. Je otázka tedy, jak by vyšly v porovnání s těmi Patriemi neboli v Polsku Rosomáky, které používá slovenská armáda, to je asi otázka, protože i toto vozidlo bylo různě modernizováno a tak dále, ale rozhodně není jeho největším problémem to, že se mu někde zlomil nějaký vlnolám z kusu lisované umělé moty, to opravdu nikoliv. Pane Kolere, já jsem teď nedávno četl, že tady byli zástupci americké firmy Bell, jednali na ministerstvu obrany a četl jsem, že bychom měli koupit asi 10 vrtulníků právě americké firmy Bell. Je to na základě toho Trumpova požadavku, aby se zvedly náklady na zbrojení členských států na to na 2% HDP. Víte o tom něco blížšího, o těch vrtulnících uvažovaných? Těch vrtulníků by snad mělo být 12, pokud se takhle nemýlím. Já jsem se nějak na ten pořad nepřipravoval, protože jsem měl docela náročný den, takže jedu shodu, ale to jedu obvykle. V podstatě takhle,
tady dochází k tomu, že se nějakým způsobem opotřebovávají ty vrtulníky, co jsou ve výzbroji, ty MI-171, MI-17, MI-24. Oni sice ještě by mohli létat řadu let, ale faktem je, že narůstají určité problémy z hlediska výměny dílů, z hlediska potřeby motorů, které se tedy vyrábí na Ukrajině u motorsíče, jenomže Ukrajinci je vlastně nemohou prodávat, protože vlastnická práva a patenty jsou ruské, Ukrajinci z Rusy se handrkují, na druhé straně se dozvídáme, že ukrajinská armáda nakupuje přes americké zprostředkovatele díly pro svoji vojenskou techniku v Rusku, což je úžasný komiks, yeah. Tam už opravdu není co dodat, ale faktem je, že to vrtulníkové letectvo průběžně bude tu modernizaci potřebovat a pokud tedy je to neprůchodné z hlediska Ruska, i když třeba i Spojené státy nakupovaly určitý počet vrtulníků MI-17 pro své speciální jednotky v Afghánistánu, bych dodal. No tak to je, potom je to záležitost nejenom technologická, ale i politická. Aha. No a ten výběr těch vrtulníků, který byl nabídnut na základě specifikace, kterou požadovalo naše letectvo, je poměrně úzký. Tam jsou vlastně jenom tři typy. Je to vlastně militarizovaná verze od firmy Augusta Westland, což jsou italové spojení s Brity, ale šlo by to z Itálie, to znamená od té Augusty. To se ten vrtulník vlastně nemá historii, tak těžko se dá hodnotit. Jo, někdo říká, že může být dobrý, jiný říká, že prostě dobrý není. Já nevím, to je tak udělat si speciální pořad o vrtulnících a rozbírat detail po detailu, v čem je ten vrtulník takový a v čem je jiný makový. No a potom jsou tady tedy vrtulníky americké provenience. On totiž vrtulníky vyrábí málo kdo. Ono je vyrábí Rusko na východ od nás, tam je samozřejmě koupit nesmíme z politických důvodů, ať už jsou jaké jsou, ale prostě to je výsledek určité politické situace, kterou jsme si odhlasovali, kterou prosazují naši volení zástupci, takže pokud se to někomu nelíbí, měl hlasovat jinak. A Potom je to otázka výrobců. Ono těch výrobců vrtulníků je málo. Pak jsou vlastně výrobci ve Spojených státech, což je Bell a Sikorsky, když se vezmou tedy velké firmy. No a potom tedy pomineme výrobce někde v Číně, to je také nereálné, v Indii, což jsme také poměrně mimo a zbývá nám oblast Evropské unie. No a tady těch výrobců vrtulníků je také málo. To je dneska v podstatě jenom konzorcium Eurocopter, což jsou do značné míry spojení Němci a Francouzi a potom Augusta Westland, což jsou spojení Britové a Italové. A v zásadě nikdo jiný tu vrtulníky nedělá. Ty polské Sokoly, to je taková polská třešnička na dortu, ale ta výroba je poměrně nepočetná a je to v podstatě, dá se říct, že kdyby došlo na lámání chleba, tak je naši evropští bratři zamáznou a ty vrtulníky jim zakážou vyrábět v rámci evropské demokracie, aby se udrželi obchody tedy pro náš vzorový západ. Tak, no, a z toho tedy vyplývá, že počet výrobců vrtulníků je malý, Eurocopter nám nic nenabídl, jeho vrtulníky tedy musím říct, že slouží u naší policie poměrně úspěšně, slouží dokonce i nějak u amerického letectva pod názvem Lakota, jeden typ, ale objevily se tady nakonec nabídce jenom ta verze od Augusty Westlandu a zbývají Američané, kdy tedy jedna společnost nabízí modernizovaný vrtulník UH-1 Y nebo N, ježiš teďko, a který je vlastně zásadní modernizací typu, který se používal za vietnamské války už jako UH-1 v první verzi. Ono není třeba propadat panice, on tehdy vlastně konstrukčně z té doby pochází i tedy sovětský, později ruský MI-17, jehož modernizací je MI-171EŠ, který se používá u našeho letectva. No a další americký typ je UH-60,
což je vlastně jakoby do určité míry nástupce toho typu UH-1. No na dnes je situace taková, že UH-1 používá námořnictvo americké a používá v menším množství, používá tedy letectvo pozemních sil. To letectvo pozemních sil snad by s nimi mělo končit, námořníci s tím modernizovaným typem hodlají tedy laborovat ještě dlouhodobě. Je to třeba dodat jeden z nejrozšířenějších světových vrtulníků, možná, že úplně nejrozšířenější, těžko říct v rychlosti, když bychom to porovnávali s Mi-17. Jeho výhodou je, že je menší, lehčí a provozně méně nákladný než Mi-17, pokud bychom vycházeli v obou případech z tržní ceny. Co se týče typu UH-60, no tak ten je vlastně zaveden v současné době u slovenského letectva, nebo zavádí se tam, kolem toho byl velký povyk, údajně tedy koupili nějaké OET typy a nějak to nelétalo, nebyly k tomu díly. Předpokládám, že u nás by se tedy jednalo o nové kusy, že by jsme teda takovou tu ostudu nerealizovali. Jsou to v podstatě ve všech případech vrtulníky, které připravují zhruba pěší družstvo do 8 lidí. Jsou to víceúčelové vrtulníky, to znamená, nejsou bitevní, ale mohou nést určité druhy a typy výzbroje. Při určitém vybavení jsou schopné létat v noci. Vtip je v tom, že skutečně moderní vojenský vrtulník, který by technologicky nějakým způsobem překročil tu vývojovou dobu těch 60. 70. let, on vlastně ani neexistuje, ani u těch eurokopterů. Zásadní změny v podstatě nastaly v 60. letech tím, že se přešlo z pístových motorů na turbíny nebo turbovrtulové motory, což v podstatě platí dodnes, dneska už se pístové vrtulníky vlastně nedělají s pístovými motory. A potom velkou modernizací se stalo zavěšení rotorů, které se změnilo z poměrně složitých technických na takzvané pružné zavěšení, kde jsou různé klouby nahrazeny právě pružným zavěšením z vysoce kvalitních materiálů. S tím přišli dávno, dávno, už někdy v 70. letech Francouzi, dneska se to poměrně rozšířilo. Je to jeden z důležitých modernizačních faktorů. No a potom další modernizační faktor je ten, že vrtulníky v řadě případů vypadají podobně, ale změnila se konstrukce draku, což je vlastně trup bez motorů avioniky a výzbroje, kdy byly povrchové panely nahrazovány hliníkové, tedy kevlarovými, a tím se snižovala hmotnost a tak dále. Ale v zásadě koncepce vrtulníku se nám nezměnila od nějakých 60. let od dnes. Přibyly tam, řekněme, nové konstrukční materiály z hlediska draku, nové konstrukce z hlediska nosného rotoru, a důležitá je samozřejmě takzvaná avionika, což jsou všechny možné přístroje na kontrolu letu, řízení letu, určité formy komunikace, získávání dat ve formě různých radarů nebo pasivních systémů a tak dále. Tam došlo k největšímu rozvoji. Klasické přístrojové panely s takzvanými kulatými budíky jsou vesměs nahrazeny různými velkoplošnými obrazovkami a tak dále. Takže to asi tak v základu. Je otázka, který z těch vrtulníků uspěje. Já se domnívám, že to bude patrně z více důvodů některý z těch amerických. Nebude to levná záležitost. Další, co se dá do určité míry kritizovat, a v tom se shoduji s řadou lidí od vrtulníkového letectva, že by se měly vyřadit bitevní vrtulníky Mi-24, což třeba není, a vlastně by se vůbec jiné bitevní vrtulníky už zařazovat neměly, to znamená, že nám zbydou víceúčelové typy, neboli zjednodušeně řečeno dopravní vrtulníky, které se dají v případě potřeby více či méně různým způsobem dozbrojit. Jak to dopadne, nevím, má se to rozhodnout v letošním roce, uvidíme, jestli se to podaří. Jak říkám, z těch tří výrobců asi jeden uspěje, jiný se neobjeví. Nakolik ty vrtulníky potřebujeme z hlediska aktuálních potřeb armády, je samozřejmě otázka.
na druhé straně levnější provoz by byl žádoucí, je tu otázka dílů náhradních, je tu otázka servisu a tak dále. Na druhé straně naše firmy jsou na servis vrtulníků MI-17 a MI-24 vybaveny, to znamená, že se budou muset nějakým způsobem přeškolovat. Otázkou je, jak široký servis zde bude, ale faktem je, že konkrétně firma Bell tady má servisní středisko, které se má zabývat provozem a opravami vrtulníků, nejen tedy pro naši armádu, takže uvidíme, jaká bude nakonec realita. Je docela možné, že Bell skutečně vyhraje. Já to taky předpokládám. Zajímalo by mě, pane kolere, ještě jedna věc. Jak to bude s ručními zbraněmi pro naši armádu? Jaký teďka máme vlastně v naší armádě ty ruční zbraně a hodlají to nějakým způsobem inovovat nebo změnit? No tak v podstatě armáda je z velké části nebo už možná úplně přezbrojená. Ty takzvané samopaly vzor 58 by měly být pryč. Buď se vyprodali do zahraničí, nebo se vyprodali tedy ve formě přestavby na systém samonabíjecí s plnou samočinou nebo automatickou, vlastní řada lidí. A současnou výzbroj základní tvoří útočné pušky Bren, buď tedy ve standardní nebo zkrácené verzi, které vyrábí Česká zbrojovka v Uherském Brodě. Dneska už vyrábí dokonce druhou modernizovanou verzi. Vím, že se dodával určitý počet těch Brenů pro francouzské speciální jednotky, což je docela dobrá reklama a řeší se prodej i do jiných zemí. Nevím, jak dopadl export tedy do Saúdské Arábie, to bych lhal, to si nepamatuju, ten výsledek musím říct. Bren je dobrá zbraň z hlediska srovnání se zahraničím. V podstatě se vyrovná typu M4 americkému, což je modernizovaná M16, až tedy na tu osu hlavně ve vztahu k ose pažby. A je lepší nakonec než německý typ G36, který byl dlouhodobě oslavován jako nejlepší zbraně, pak se jim při střelbě v Afghánistánu teplem kroutily umělohmotné díly, což tedy byla ostuda všech ostud futrál. Takže z tohoto hlediska je armáda přizbrojena, vojáci mají většinou tedy samonabíjecí pistole, opět to české zbrojovky, někteří tedy mají i vlastní zbraně, což jsou v tomto případě v řadě případů tedy Glocky, o kterých se říká, tedy to je rakouský výrobek, to jsou, řekněme, pistole tvořené z velké části, tedy plastovým rámem. Říká se, že jsou to tedy nejspolehlivější pistole na světě. Já osobně teda zase musím říct, že u Glocka mi vadí to, že nemá kohoutek, že je to bezkohoutková zbraň, no, ale říkám, to je otázka vkusu, otázka praxe. Já jsem fungoval dlouhá léta v ozbrojených silách, vždycky tam ta pistole, kde si člověk mohl jaksi natáhnout palečníkem, ten kohout byl, takže je to možná jenom otázka zvyku, co říkali naši vojáci, tak když školili různé naše současné spojence v Iráku a Afghánistánu, říkali, že Glock je z tohoto hlediska dobrý, protože oni to chápali rychlejš než normální pistoly. Důvod neznám, cituji. Jinak v podstatě uherskobrodská zbrojovka vyrábí další typy, vyrábí ostřelovačské pušky, vyrábí řadu různých pistolí, které se exportují do celého světa a tak dále. Takže co se týče, řekněme, ručních zbraní, tak jsme na tom dobře. Co se týče kulometů, které tedy už jsou spíš skupinovou zbraní nebo podpůrnou zbraní, tak se nakupovalo v zahraničí především původně belgický typ Minimi v několika verzích. Určitý počet se nakupoval kulometů M2 HCQB, které mají ráži 12,7, to je kulomet, který pochází vlastně koncepčně z první světové války, je to možná dnes i nejrozšířenější, nebo jeden ze dvou nejrozšířenějších velkorážných kulometů, tedy znova opakuje ráže 12,7 mm, ty se používají namontované na různých vozidlech, zůstal určitý počet vlastně původně sovětských kulometů DŠKM, což je modernizovaný typ z období před druhou světovou válkou a případně tedy ta modernizace byla provedena za druhé světové, přesně řečeno teda těsně po
druhé světové válce. Má to stejnou ráži jako M2, s tím rozdílem, že ten ruský náboj je trochu výkonnější. Jinak, co se týče další pěchotní výzvy, jak máme ruční granáty, ty se používají většinou tedy domácí výroby, různé útočné nože a díky některé domácí výroby, některé si vojáci pořizují sami a tak dále. Takže z tohoto hlediska celkem nějaké extrémní problémy nevznikají. Ještě bych doplnil, že hradní stráž používá vlastně samopaly Scorpion Evo, což je samopal opět vyvinutý v uherskobrodské zbrojovce. Dále bych asi přešel na naší, řekněme, nejrozšířenější výrobu, což je Tatra, to znamená historické automobily. Můžeme si připomenout, že první automobil na území Československa budoucího byla Tatra Prezident. Tehdy to ještě byl Nesseldorfer Wagonfabrik v Kopřivnici. Firma existuje dodnes, dneska je to Tatra Trax, součást holdingu CSG. Tatra stále vyrábí jedny z nejlepších, možná nejlepší terénní nákladní automobily na světě. Dnes má v podstatě dvě výrobní, to Tatra 815 a Tatra 810. Ta 810 vlastně vznikla kombinací české konstrukce a vozidel Renault. 815 je celkově naše konstrukce, která pochází tedy z 80. let. Je to možná stále, bych řekl, nejlepší těžký terénní nákladní automobil, vyrábí se ve velkém počtu verzí, ať už tedy v konfiguraci 8x8, což je nejčastější, to znamená, že má 8 kola, z nich je 8 hnaných, případně potřeby teda, kdy se mohou zapínat a vypínat tedy náhony, a až po tedy 4x4 malé verze. Je tady důležité, že tyto automobily byly modernizovány použitím obrněných kabin pro osádku, které dodává v současné době izraelská společnost Plasan, což je přední výrobce takovýchto produktů, možná nejlepší na světě z hlediska vývoje a konstrukce, a velmi to rozšířilo možnosti uplatnění terénních nákladních automobilů Tatra ve světě. Takže tady se skutečně dlouhodobě pohybujeme na evropské špičce, možná i světové špičce, můžeme říct. V současné době byl prezentován na výstavě v Abu Zabí další typ, další verze terénního nákladního automobilu Tatra 4x4. Kromě toho existuje militarizovaná verze civilního nákladního automobilu, který se vyvíjel pro nizozemskou armádu a tak dále. Tatra kromě toho tedy vyrábí podvozky pro obrněné vozidlo Titus. Je to vlastně obrněný transporter kategorie MRAP, což znamená Man Resistant Ambush Protected. Je to znamená, že to je vozidlo, které má velkou odolnost v případě najetí na nějakou minu nebo nástražný výbušní systém a má velkou odolnost i z hlediska nastřelení ze všech stran. Vozidlo bych řekl, že patří ke světové špičce, a kombinace vlastně modernizovaného podvozku Tatra, už to není jenom ten klasický podvozek, ale je to modernizovaný podvozek, který má možnost změny světlosti vozidla, to znamená, že se to vozidlo vlastně vůči podvozku ta korba může zvýšit, snížit, má vysokou průchodivost terénu, velkou odolnost. Patří ke světové špičce, asi 64 by jich mělo kupovat naše armáda, kde se dají použít pro různé účely, a bylo by to s velkou pravděpodobností a velmi vhodné vozidlo i pro policii, kde bych řekl, že to přezbrojování zaostává. U nás se mluví stále jenom o armádě, která válčí v různých misích, ale musíme si připomenout, že je zde i naše bezpečnost, která není zrovna ideální z hlediska budoucnosti. Je tady otázka migrace, islámského terorismu, a v těchto případech by se vozidlo kategorie MRAP
opravdu hodilo. Nedělám zde náhončí, ale my prostě nic takového u policie nemáme. Policie má pár modernizovaných obrněných vozidel BRDM2, která pochází ještě tedy z předlistopadového období, a opravdu jaksi nějaký transportér pro zásahové jednotky v případě bojů někde v komunikacích v terénu vlastně nemá. Takže já jsem je jedna z možností, jak využít vlastně do určité míry vlastní produkci špičkového výrobku, kterým je tedy vozidlo Titus. Takže, pane Kolere, máme těsně před 20. hodinou, před přestávkou. Já vám děkuju za to, že jste nám tady, a posluchači to ocenili, tady pohovořil o té naší armádě. My si dáme teďka 4 hodinky přestávku a potom začneme s těmi otázkami, které tady už máme, SMSky. Ježiš, já jsem ještě neřekl ani třetinu. No vidíte, tak se k tomu vrátíme někdy příště. Dobře. Jo, protože ono to je zajímavé, je to obsáhlý a máme jenom hodinu a potom zase pro posluchače druhou část toho pořadu, že? Tak se domluvíme a příště budeme pokračovat. Vy pamatujte si, kde jsme skončili. Já jsem plbe, já si to nebudu pamatovat. To je jednoduché. Udělali jsme ruční zbraně a část produkce holdingu CSG, takže nemáme vyřešené tanky. Tak, ano. Nemáme vyřešené dělostřelectvo, nemáme vyřešené radiolokátory, robotické systémy a tak dále. A některým věcem i z hlediska třeba těch bojových vozidel pěchoty můžeme vrátit, že jsme se vůbec nedostali na pásové typy, které by se také měly řešit v tomto roce. Máme? Takže to neudělali. Já bych řekl, že jsme neudělali ani půlku. Máme program na příští pořad. Výborný pořad. Takže, pane Kolere, zůstaňte zapojen, já si vás tady jenom stáhnu. My si teď dáme 4 hodinky přestávku, pustíme si nějakou muziku a potom se dáme do těch dotazů. A vy, vážení přátelé, můžete volat po přestávce na 731 720 756. Je to známé telefonní číslo. Pane Kolere, já nevím, jak vy, ale já si půjdu dát čaj. No já se půjdu napít taky, protože díky těm napojovacím problémům a tak dále jsem si ani žádné pití nepřinesl. Takže máme na to kromě teďka. Toho mám částečně zablokovaný krk, takže si ho půjdu namastit, abych tady neskůčel bolestí do mikrofonu. Jasně, to by nebylo příjemný pro vás hlavně. Tak jo, za 4 hodinky se budu těšit na slyšenou. Ano, taky, naschle zatím. Naschle zatím. Tak, vážení přátelé, ve 8:45 opět pokračujeme. Máme po přestávce. Já volám pana Kolera, slyšíme se? Ano, jsem samé ucho. Takže ještě jednou, pane Kolere, dobrý večer. A protože máme hodně otázek, tak to nebudeme zdržovat. Otázka od Josefa z Prahy. Dobrý večer. Pane Kolere, co říkáte žádosti Mike'a Pence, Angele Merklové, aby poslala válečné lodi do Kerčského zálivu? A přitom ona to teda odmítla. Tak co říkáte na tu žádost toho Pence? No tak jako Michael Pence mě nikdy moc nenadchl. Já bych řekl, že zvyšování napětí v Kerčském zálivu, který jednoznačně patří Rusku, ať se na to podíváme, jak chceme, protože pobřežní vody, ať jsou to podle kteréhokoliv měřítka, tak se tam bohatě vejdou a jsou s obou stran pod ruskou kontrolou. Takže posílat tam lodě je vyložená válečná provokace a pokud někdo chce jadernou válku, tak si ji může vykoledovat, ať si v tom případě dělá doma, nedělá nám ji tady v Evropě, jenom kvůli tomu, že chce provokovat konflikt s Ruskem, to opravdu tedy ne. Já, že Merklové začíná docházet aspoň otázka tedy války v Evropě, to je štěstí, protože migranti asi nedošli do dneška. No. Ale jak se zdá, tak evropským prázdným hlavám v Bruselu, Paříži i Berlíně dochází to, že ona by ta válka opravdu mohla být a že bychom asi na to doplatili především my. Jak to kdysi řekl, tedy ono je to už nějaký rok a půl, možná Merklové Putin, že možná všechny rakety nedoletí do Washingtonu, ale určitě doletí do Berlína. No. Takže i řekl bych nepříliš inteligentní Merklové, to pravděpodobně došlo. No,
to možná zaznělo téměř jako z těch nástěnek, které jaksi kontrolovala za dávných časů a získala na základě této odborné práce pověst vědecké pracovnice, kterou nikdy nebyla. Tak máme tady telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapale, ano, slyšíme se. Lubor Pešek z Brna. Zdravím. Já bych chtěl pozdravit i pana Kolera a měl bych na něj dotaz ohledně armády. Poslouchám vás už od začátku dneska a vlastně pan Koler tady mluvil o technice, kterou máme k dispozici, nebo respektive to ani nedopověděl. Ale mě by zajímalo, jak je na tom vůbec morálka nebo bojeschopnost našich vojáků. To je vlastně celý můj dotaz, protože je to, myslím, rok nebo dva zpátky, co byl pořád, tuším, že na České televizi, mělo to 7 dílů a jmenovalo se to Provedu přijímač. Já teda doufám, že to byla jenom nějaká reality show, že to nebyla skutečná naše armáda, jako příprava na naši armádu, profesionálních vojáků, protože jsem nevěřil vlastním očím. Aby doopravdy, namátko jenom co si vzpomenu, aby doopravdy tam řešili, že vojákovi svítí sluníčko do očí, takhle si teda fakt nepředstavuju armádu. Takže jenom jestli by mohl pan Koller říct něco o tom, jaké máme vůbec jiný vojáky, případně jaké máme velitele. Protože to je, myslím, že je taky důležitý faktor u armády. Dobře, pane Pešku, dobře, díky. Budu poslouchat rádi, ano, vám. Ano. Na shledanou. Tak pane Kolere, prosím. No já nevím, jak to kdo slyšel, protože mám dojem, že se nám tam míchaly hlasy, ale musím konstatovat, že nástupové tvary jednotek a útvarů byly už před listopadovém období nařízeny tak, že by vojáci neměli stát tak, aby jim slunce přímo svítilo do očí. To je jenom na úvod. No, co se týče náborářského filmu v České televizi, já jsem ho neviděl, já musím říct, že se na televizi nedívám už 3 roky. Vůbec. Takže mi na ní padá prach a myslím, že brzy skončí v kontejneru. Takže to je jedna věc. Druhá věc, ale dovedu si ten film představit, od koho jsem to slyšel, nebo co to vlastně bylo. A to je přesně ukázka toho, kam jsme se dostali, no, protože naši armádu tvoří placení vojáci. Ono se říká žoldáci, já na tom zase nevidím nic tak hrozného, já jsem byl také placený voják. Takže v tom nevidím nic zvláštního. Placení vojáci tu byli už za starého Řecka a Říma, jsou tu dodnes. Má to svoje výhody, má to svoje nevýhody, o tom bychom mohli dělat dlouhý pořad. Faktem je, že část našich vojáků, asi tak čtvrtina nebo pětina, jsou opravdoví nadšenci a to jsou lidé, kteří jsou vesměs vlastenci, jsou to odborníci, asi jich velmi vážím, mám tam řadu známých, no a potom jsou to lidé, kteří vidí armádu jako úřad sociálního zabezpečení, takže jim jde jenom o to, aby tedy dostali slušnou výplatu, případně výsluhu po 10 a po 20 letech a nějak to proflákali, to je samozřejmě horší, ty najdeme hlavně na ministerstvu obrany a různých takových nějakých zvláštních složkách. No a potom jsou to různí specialisté, pro které je to třeba také hobby, to jsou někteří lidé třeba ve vojenském historickém ústavu nebo některých těch výzkumných pracovištích, tam jsou vyloženě specialisté, řada špičkových odborníků je v opravárenských podnicích, dneska je to teda zase, to má trošku jiný název, tam jsou skutečně specialisté první třídy. Takže tu naši armádu můžeme samozřejmě rozdělit asi jako každou jinou armádu na opravdové vojáky, kteří mají vztah tedy k službě v poli, potom různé specialisty, kteří mají, řekněme, odborné znalosti, které se využijí, řekněme, ne přímo v poli. Já, abych teda nepotíral vyloženě všechny, co slouží na ministerstvu obrany, tam je jedno pracoviště, které se jmenuje sekce rozvoje druhů sil, tam sedí skutečně také velmi dobří odborníci, kteří nejsou vesměs vyložení polní bojaři v maskáčích, ale jsou to lidé, kteří znají a umí. Mám tam řadu známých, takže ti nepatří do té kategorie těch příživníků, kterou tedy znám z ministerstva obrany také.
Jo, takže můžeme-li mluvit o morálce, morálka odpovídá společnosti. Armáda není nic jiného než odraz společnosti. Já bych řekl, že právě ti nadšenci to mají v té armádě nejsložitější, protože to berou vážně, jak jsem říkal, oni si kupují i svoje výstrojní součástky, případně výzbroj nebo různé vybavení, a z tohoto hlediska skutečně opírat se můžeme o tyto lidi, ale jak známo, tak jich je nějakých 5-6 tisíc. To jsou skuteční vojáci, kteří si zaslouží podporu a úctu. Ten zbytek, ten je, jak říkám, různý, pak jsou to specialisté, řekněme, znalostní, které najdeme u těch specializovaných pracovišť, řekněme, někteří zpravodajci tam jako současnou situaci neznám. Tak, a tak dále. Budeme. Pak je tady poměrně specifická skupina, což je vojenská policie. Tam jsou, taky tam znám pár dobrých lidí, jsou tam dokonce, pokud se nemýlím, ještě i nějací lidé ze SOGu. Na druhé straně i tam se vyskytují zase nějaké takové ty byrokratické typy. Je tam v podstatě armáda jako celá společnost, je tam velmi široké spektrum lidí, ale těch takzvaných, jak my říkáme, bojařů, jejich reprezentantem je nakonec i náčelník generálního štábu, oplata těch je možná menšina. Tak já jenom, vážení přátelé, abych byl spravedlivý, budu brát jednou telefon, jednou SMS-ku. Teď by telefon, tak teď jenom SMS-ku. Dobrý večer. Trochu jiné počty a pohled ohledně letadel od generála Vacka. Nejde jen o letadla, ale taky o počty palebných průměrů. A jsme na tom snad tak na jeden den boje. To si myslím je o ničem. Vím, že to je na delší debatu, ale v podstatě tento systém nákupu a bez hlubšího rozboru a proti komu letadla použít je scestná debata. Ptá se Jindřich Novák z Vrchlabí. To nebyl dotaz, to bylo konstatování. Takže. Takhle já si vzpomínám na jednu věc. Palebný průměr se nepoužíval, tedy tento výraz u letectva. To je první věc, ten se používal tedy u munice pozemních sil, ale to není důležité. Ono samozřejmě záleží na tom, co ta letadla jsou schopná naložit a k čemu slouží. Gripeny mají primární úlohu z hlediska našeho státu, aby chránili náš vzdušný prostor. Na to těch raket a nábojů do kanonu asi mají dost. Druhotným úkolem, tedy protože jsou to víceúčelové bojové letouny, je podpora pozemních sil. Tady musím říct, že nevím, jak jsme na tom. Kromě toho tedy tu podporu pozemních sil by měli zajišťovat i především letadla L-159, což jsou lehké bitevní letouny. Já sice nejsem přesvědčen, že v evropských podmínkách by tyto letouny měly dlouhou životnost, ale to jsou dneska hlavní bitevníky, protože ex-sovětské SU-25 jsme vyřadili, a jestli vyřadíme i bitevní vrtulníky MI-24, no tak potom už vlastně takové, řekněme, specializované útočné prostředky ani mít nebudeme. Co se týče munice, je to problém, ale to není zdaleka jenom problém naší armády. Já bych připomenul slavnou útočnou operaci NATO proti Libii. No a tam jaksi došlo evropským hrdinům střelivo a museli si ho vypůjčovat od Spojených států, což byla tedy ostuda jako hrom. Tak teď už můžete hovořit, pan Koller domluvil, prosím. Dobrý večer, slyšíme se? Ano, slyšíme se, my jsme se slyšeli od začátku, ale nemůžu hovořit, děkuju. Když pan Koller hovoří, víte? Takže zdravím vás i vašeho hosta, jsem moc rád, že ho tam máte ve studiu, a chtěl jsem se pana Kollera vlastně jenom zeptat, jak se mu jako podařilo, asi to jsme slyšeli nedávno na Českém rozhlase 2 v pořadu Kupředu jako do minulosti, jak se mu to nějakým způsobem podařilo, říká se teda, probojovat, a moc rád jsem si teda jeho interview teda s Martinou Kocianovou jako poslechl, a na Facebooku jsem dával dost často právě odkaz jako lidem, aby si právě jej jako poslechli, a chtěl jsem se jdeme tomu jako zeptat, co si myslí na názor pana Jaromíra Novotného, který tam byl také ve studiu, a ten vlastně právě hovořil de facto o skutečně spouvaze vlastně na to, a teď jdeme tomu v souvislosti tou dnešní vlastně mediální masáží. Děkuju moc, a budu poslouchat. No, tak to jste mě docela dostal, já ani nevím, že jsem ten pořad odvysílal.
Já mám za sebou nějakých 150 plus vystoupení v televizi a viděl jsem jedno a ze svých rozhlasových pořadů jsem neslyšel žádný, jo, když to řeknu na rovinu. Takže já ani nevím, že teda se ten pořad s Martinou Kocianovou odvysílal, ono se to nějak dělilo, ani nevím, že tam vystupoval pan Novotný, takže tady jsem vedle jak ta jedle, řeknu to na rovinu. Já se prostě nezabývám tím, že koukám na sebe a poslouchám sebe, odvysílám, odřečním, odcházím a už dělám něco nového. Nejsem schopen to prostě žádným způsobem komentovat. Jasný, jsme na tom stejně a taky neposlouchám svoje vlastní pořady. Tady jeden dotaz. Pamatujete se, pane Kollere, na revolučně dělený závěr u pětchotník zbraní z poloviny 90. let? Díky této revoluci byl výrazně snížen zpětný ráz, zejména uráží od 7 do 15 mm tím, by se výrazně zvýšila palební síla. Projekt byl, nevím proč, zrušen. Jo, jo, boty u policie České republiky jsou na dvě věci. Navíc, v zimě seženete letní, a naopak, ale už je to lepší. Ta první verze útočných puček Bren byla tragická. Druhá verze je již lepší. A souhlasím, Glock je nejlepší. Takže co na to říkáte? A to říká náš posluchač Jiří Neuberg. A to je člověk, který o té policii něco ví, protože to je policista. Já jsem si tipnul podle toho, jak to bylo stylizováno. No, s těmi Breny má pravdu, tam vlastně byl problém s tím, že spušťadlo nešlo výjímat a čistit se, takže to u té druhé verze už se teda upravilo. Potom tam byly nějaké problémy ještě tedy v tom vývoji s těmi opěrnými nožkami, to se taky vyřešilo. A kromě toho, co se týče toho dotazu, takže Žiž, teď mám výpadek, já se omlouvám. Já se vám na to podívám ještě jednou. Já to už to. Počkejte hned, jenom musím to zase najít. O tom, že ten zpětný ráz byl snížený, o to jste... Jasně, ne, já jsem mluvil o těch Brenech. A co se týče těch zbraní s děleným závěrem, tak ano. Ono tady byl projekt, to je pravda, ale no, totiž ono to původně vyvinuli v Rusku, ten dělený závěr. A tady se to dotáhlo v podstatě do úrovně funkčních vzorů, a já nevím, nemohu se zbavit neblahého dojmu, že tam došlo k problému právě z hlediska autorských práv toho závěru. Já nejsem schopen se vyjádřit, jestli to byla kopie toho ruského vzoru a nakolik to měli Rusové patentováno nebo nějakým způsobem ošetřeno. Ale podle toho, co si vzpomínám, tam vznikly problémy především s tím právem a za druhé tam vznikl další problém, že o to armáda neměla zájem, no, takže to je vždycky špatně. No. Pokud něco koupí domácí armáda od domácího výrobce, tak to je obrovská reklama. Jestliže to armáda nekoupí, no, tak to je špatně a to je první, na co se vás na zahraničním veletrhu, když přijdete z České republiky s nějakým materiálem, tak se vás zeptá, komu to prodáváte a kolik jste toho provedli a jestli to používá vaše domácí armáda. Jo, a když to ta domácí armáda nepoužívá, tak už se všichni dívají podezřelé, no jo, oni si to nekoupí ani u nich, mluví, co je to za krám. Přesně. Takže tak. Na to je třeba si dávat velký pozor a ta reklama prodejem v zahraničí a prodejem vlastní armádě, to je skutečně jako provázané. Ale jak říkám, zbraň s děleným závěrem je původně ruský vynález a nejsem schopen se vyjádřit, tehdy to prostě bylo obrovské show, tady se předváděly různě několik druhů zbraní s tím, ale nakonec to celé vyšumělo a jak říkám, pokud si správně vzpomínám, tak tam byly nějaké otázky tedy autorských práv a samozřejmě zájem a nezájem našich ozbrojených sil. Tak další dotaz z jiného zase soudku. Dobrý večer. Co mi hrozí, pokud se ozbrojím na černo, pouze na ochranu sebe a své rodiny? Bojím se, že zbroják neudělám a jsou to vyhozené peníze. Ptá se Radek. Já bych řekl, že průměrně inteligentní člověk ten zbroják udělá, chce tomu věnovat čas. Já mám podobný případ kamaráda,
který se bojí jít dělat zbroják, protože má svoji firmu a nemá čas a koupil si nějaký pitomý plyňák a jsem mu říkal, to si můžeš někam a tak dále. Jdi udělat zbroják, já ti s tím pomůžu, prostě s tím učením, kdy to není zázrak, byl si na vojně, no a někteří lidé se to naprosto zbytečně obávají, chce to trošku logiky, trošku technického myšlení a věnovat tomu čas. Není to neřešitelná záležitost, pokud ten člověk, který není nějaký psychopat, aby ho tedy vyřadil lékařský posudek, tak v podstatě by to měl udělat. Není to takové strašidlo, jak se někomu zdá, když si veme, že máme přes 300 tisíc držitelů legálních zbrojáků nebo tedy oprávnění. Máme tady tisíce myslivců a tak dále. Ti lidé se to dokázali naučit. Podle mě to není složitější než řidičák, když to řeknu na rovinu, takže nebát se a jít do toho. Pořizovat si ilegální zbraň, no tak zaprvé už když ji budete kupovat, tak nevíte, jestli nenarazíte na provokatéra, který vám pak na závěr nasadí želízka a kromě toho, kdekoliv s tím vylezete, tak máte riziko samozřejmě. Otázka je, jakou zbraň a tak dále, jak by to v případě zjištění posuzoval soud. Můžete z toho vyváznout s podmínkou, můžete jít, jak se říká, za katr, když s tou ilegální zbraní někoho zabijete i v sebeobraně, tak z toho stejně určitý problém vznikne, nemusí být extrémní, bude velmi záležet na různé situaci, v náladě ve společnosti, politických přístupech, soudci a tak dále. Ale já bych doporučoval skutečně jako ten zbroják zkusit, neházet předem flintu do žita. Tak další dotaz. Dobrý večer, pane Kapale a pane Kolere. Díky za moc pěkný pořad, jako vždy s panem Kolerem. Můj dotaz k tématu zní. Několikrát jsem slyšel, český dodavatel armádní techniky byl vyřazen z tendru kvůli tomu, že neměl nebo nesplňoval prověrku. Je problém získat prověrku pro Českou republiku? A proč Česká republika nezařídí prověrku pro české firmy? A nebo je to klasická situace USA na to tlaku na prodej cizí techniky? Moc děkuji Svobodnému rádiu. Miroslav Měchýrek, vlastenec, momentálně pracující v Anglii. Děkuji. No, já bych řekl, že takhle. Bezpečnostní prověrky tady byly už před listopadem a jsou tu i po listopadu. Já bych řekl, že u nich je velký problém, že tam se některé věci zbytečně přehánějí. Já nechci kritizovat Národní bezpečnostní úřad, já jsem tam byl taky svého času a řekl bych, že co se týče zrovna těch prověrek majitelů zbrojovek, předtím je byl patrně myšlen pan Strna, tak to je opravdu lumpárná pitomost, podle mého názoru. A je to celý ten problém kolem vozidel Pandur, pokud se nemýlím, kde se řešilo umístění nějakých krabiček s rušičkou a kvůli tomu byl problém s bezpečnostní prověrkou. Kolem té bezpečnostní prověrky je problém v tom, že si člověk vlastně nemůže podat sám. Já to říkám, já to znám z vlastní praxe. Tu za vás musí podat zaměstnavatel, nebo to nějakým způsobem si teda ten majitel musí podat, protože je činný v tomto oboru. A ono to kromě toho tedy trvá. Ta prověrka, když jako se to natáhne, tak vám ji klidně mohou dělat rok a pozvou si vás za rok, což samozřejmě v případě nějaké strategické dodávky může být obrovský problém. CSG to řešilo. Já jsem toho názoru, že jestliže někdo vyrábí vojenskou techniku a není to vyložený zločinec, špion cizí velmoci, nebo nějaký terorista, nebo já nevím, narkomán, který někde může vyžvanit nějaké důležité informace, tak tito lidé by to měli dostávat skutečně přednostně. Protože na druhé straně zase znám případy některých lidí, kteří bezpečnostní prověrku dostali na základě politického nátlaku. Nechci jmenovat bývalého ředitele licenční správy Křepelu, který zaručeně tedy bezpečnostní prověrku nezasloužil. A jinak malá perlička, pane Kovere, co říkáte tomu? Mám kamaráda, který má historické válečné auta, je to největší sbírka ve střední Evropě, možná, že v celé Evropě, protože jich má několik set. A jedna... Vás, a kde je má? Má na to koupené statky.
Můžu vám to zprostředkovat a můžu vám tam knihu vzít. Jsou tam úplně unikátní. No, možná znám, jako. No, já... Jináče mluvíme o našem známém, jo? Možná, já vám to potom můžu zavolat soukromě, já ho nechci jmenovat tady. Ale, co se chci přeptat. Představte si, on má tank T-34-2, originál, pojízdný, jezdí s ním na bahna a musel spožádat o bezpečnostní prověrku právě proto, že kromě těch nákladních aut, tak má i tenhle ten tank. Přitom je ten tank zneschopněn střelby, a to jak z kanónu, tak z kulometu. Je to normální? No, to je přesně to, co já výrazně kritizuji, to je blbnutí přes rozumnou míru, protože se otravují bezpečnostními prověrkami lidé, kteří žádné nebezpečí nepředstavují. No právě. No. Jo, to, jako, to je přesně ono, kdy se zaprvé přidělává Národnímu bezpečnostnímu úřadu zbytečná práce a díky tomu ty prověrky trvají také tak dlouho. Ano, rok. A no jistě, když jsem o tom mluvil. Ano, přesně. A za druhé nemá to hlavu a patu. Mně někdy připadá totiž, že není stanoveno, co vlastně má být obsahem toho nebezpečí, které ten člověk vytváří. No. Podle mého názoru bezpečnostní prověrka by se měla týkat zaprvé toho, zda ten člověk může jednoznačným způsobem ohrozit stát, případně spojenecké státy a způsobit nějakou škodu a nějakým způsobem se dá prokázat, že takovou činnost provádí. A podle mého názoru toto se asi ve všech případech neděje a řeší se zástupné problémy. To vidím jako velmi špatně, protože bezpečnostní prověrka třeba za první republiky vůbec neexistovala. Tehdy existovala přísaha republice a tu prostě ten dotyčný dodržel nebo nedodržel. Pokud dodržel, tak za to byl rázně potrestán. Dneska máme situaci, že bezpečnostní prověrky dostane úředník, kterého já se jmenoval, který byl permanentně opilý, který pobíral poplatky, který byl v zásadě politicky nespolehlý. Jo, a takovýto člověk dostal nejvyšší stupeň bezpečnostní prověrky, protože na to měl někdo politický zájem. Já budu jmenovat i za sebe svoji zkušenost. Svého času za mnou přišli dva pánové a chtěli, abych pro ně pracoval. No, já jsem je poslal někam, protože jak si pro ně bych nepracoval, ne, že bych jako třeba neudělal něco pro republiku, ale prostě se jim nedá věřit. A naše tajné služby jsou dneska pouze poskoky zahraničních zájmů, aby mě někdo v cizině pak prodal, to jako opravdu riskovat nebudu. No a v rámci toho hovoru jsem jim řekl, že prostě nemám vyřízenou bezpečnostní prověrku a dostal jsem odpověď, že můžu dostat bezpečnostní prověrku, jakou chci, no tak to jsem si říkal, to fakt má teda ta bezpečnostní prověrka hodnotu. Přesně, jo. Tak, ano. Jo, to jsem zaplakal, upozorňuji, že to nebyli lidé z Národního bezpečnostního úřadu, byli z jisté služby, ale jako když řekli toto, tak jsem říkal ano a fakt je vidět, že teda ta prověrka má hodnotu a jistí bezpečnost našeho státu. Tak jasně. Další otázka. Dobrý večer. Naše armáda podle ministra Metnara po 20 letech v NATO posílila. Pane Kolere, můžete mi vysvětlit, jak? Děkuji. Radek z Horky. No já nevím, já nejsem velký fanda pana Metnara. Musím říct, i když teda je to asi schopnější ministr než jeho předchůdkyně, to zase není tak velký problém, zatím jako nenadělal nějaké velké boty, já ho kritizuju hlavně za podpis Marrákeše. Ano, a případně tedy hlasování za nějaké ty migrační kompakty v OSN, tak tam skutečně si zaslouží kritiku. Na druhé straně zatím musím říct, že co se týče tedy vyzbrojování armády, tak Metnar funguje docela rozumně, napravil i některé blbosti, co nadělala jeho předchůdkyně se svým čoklem a podobně. Jestli armáda zesílila, já nevím, no to je těžko posuzovat, no tak generál Pavel, kterého taky nepatří zrovna k mým oblíbencům, ten tvrdil, že máme tedy 6000 vojáků, bude schopný z 23 tedy tisíc, dneska je asi 2000 víc, když jsme brigády redukovali na půlky. Podle mého názoru se armáda s NATem nebo bez NATa v zásadě moc nemění.
je taková, jaká je, vychází z lidí, kteří tam přicházejí, vychází z techniky, která se pro ně nakoupila, a z řady dalších faktorů, co se týče NATO. No, ty mise v zahraničí vlastně nejsou misemi NATO, že jo? To jsou mise, které, do kterých se naše armáda zapojuje na základě rozhodnutí našich politiků. Jako naši armádu nikdo nenutil, aby byla v Iráku, nikdo ji nenutil, aby byla v Afghánistánu, Mali nebo já nevím, kdekoliv jinde. To není záležitost NATO, to je záležitost našich politiků, kteří nějakým způsobem reagují na požadavky většinou americké, protože válka v Iráku, v Afghánistánu je americká záležitost, válka v Mali je záležitost francouzská, těm tam jde hlavně tedy o urán a jiné materiály. Tam samozřejmě v té Mali nejde o žádnou demokracii a podobné nesmysly, které v Africe vlastně ani neznají, co to v praxi znamená. Takže ono mluvit o tom, že armáda zesílila. Armáda může podle mého názoru zesílit materiálně, no to máme tedy co dohánět, o tom se budeme bavit v druhém dílu, co se týče vyzbrojování, může zesílit morálně, no to je otázka. Zesílit morálně tím, že někde vachtují a cvičí vojáky v Afghánistánu, jestli armáda morálně zesílí. Já mohu v podstatě souhlasit pouze s generálem Opatou, který říká, že armáda tam nabyla nenahraditelné zkušenosti, no to je fakt. Protože jestliže vojáky pošlete do války, no tak získají zkušenosti, které nemohou získat někde na cvičáku ani v trenažéru. To je nepopiratelný fakt, zatím toto odborné prohlášení generála Opaty mohu podepsat. Je to samozřejmě s určitým rizikem, stojí to určité peníze, ale ti lidé se tam určitým způsobem naučili fungovat, určitým způsobem tedy přistupovat k konkrétním situacím. Ať to byli tedy příslušníci pozemních sil, průzkumu, různých specializovaných útvarů vojenských nemocnic, vrtulníků. Ano, zkušenosti se tam skutečně získat dají a zkušenosti jsou to takové, které jinde nezískáte, ale jinak já nějaký významný posun z hlediska toho, že naše armáda je součástí NATO, že by díky tomu vyrostla, nevidím. Já musím říct akorát tolik, že naše armáda předlistopadová se všemi chybami a nedostatky, a taky byla pěkná hromada, byla aspoň respektovaná jako, řekněme, bojeschopný a úderný faktor. Nakolik je dneska respektovaná naše armáda s nějakými 24 tisíci nebo 25 tisíci vojáky, přesný počet teďko z hlavy nejsem schopen říct, nakolik je respektována, jestliže i generál Pavel vykládá, že máme 6 tisíc bojeschopných vojáků, jestli toto je nějaká armáda, která vyrostla, já nevím. Já mám rád prostě ty vojáky, kteří to berou vážně, ty, kteří jsou vlastenci, ti určitě nemusí nikam dorůstat a zesilovat, ti to prostě mají v sobě. Ten ostatek, řekněme, ti odborníci, paráda, pokud je kdo odborník, mám tam řadu známých, ať se týče Vojenského historického ústavu, mám známé i na SRDS, v různých specializovaných pracovištích, měl jsem známé i na Univerzitě obrany, v opravárenských závodech a výzkumácích. Jsou to odborníci, ti také nemusí nikam dorůstat a zesilovat, ti odborníci byli a odborníky budou, já věřím, hlavně se do nich musí investovat, aby ta jejich práce něco přinášela. To jsou prostě politické výroky, které si říkají proto, aby ten politik nějakým způsobem se prezentoval a prezentoval se pozitivně. Těžko můžeme chtít, aby jaksi ministr prohlásil, že v armádě má slušně řečeno nepořádek. To asi žádný neřekne. Jasně, takže já prostě vyjádření pana Metnara beru jako politické vyjádření a jako politika. No a co se týče českých politiků, no, tak já musím říct, že mám neblahé zkušenosti, ať se podívám na ty partaje zleva doprava, takže nemohu čekat, že zrovna pan Metnar bude jiný český politik než většina ostatních českých politiků. Jenom pro vaši informaci, pane Kolere, já jsem tady měl v pátek profesora politologie Oskara Krejčího, který prohlásil, že, no já ho tady mám jako pravidelně, tak jednou za 2-3 měsíce, jak má čas. Ale on prohlásil, že Oskar je skutečně velký odborník, no, kterého si vážím, bych doplnil. Já taky.
A on říkal, nemyslete si, že politici jsou nějak zvláště chytří lidé. Většinou tomu tak není. A já si myslím, že to vystihuje. Tomu naopak bych řekl, no, dokonce v některých případech aspoň. Takže další dotaz. Dobrý večer, pánové. Slovensko odmítlo americkou nabídku na modernizaci vojenských letišť. Jaké stanovisko k americkým investicím v naší republice by měla zaujmout česká vláda? Velice děkuji za odpověď. Petr z Poděbrad. Tady nám snad žádné investice nikdo ani nenabízí, naštěstí. No zatím ne, ale oni nám nabízejí základy tady postavit. No takhle, ono těch letišť, o kterých se teda mluví v souvislosti se Slovenskem, dokonce Američani stále to Slovensko uvádějí, tu sliač, jo, jakože je to jejich projekt, nikde nepsali, že by to zrušili. Patrně to vidí jenom jako dočasnou záležitost. Ono je jich vážení asi 28 v Evropě. A to mluvíme jenom o letištích. Plus jsou teda pozemní základny. To je samozřejmě otázka každého státu jeho suverenity. Já myslím, že my tady žádné cizí základny nepotřebujeme. Já bych řekl, že jsme tady měli rozlezlé Rakušáky do roku 18, pak nás tady komandovali Francouzi, kteří nás prodali Hitlerovi bez studu v roce 38, že pak jsme tady měli ochranu říše nakvartírovanou, ta nás stála dohromady za celé Československo nějakých 328 až 365 tisíc lidí, podle toho, jak se to počítá, takže to byla vůbec nejlepší ochrana. No potom jsme tady měli nakvartírované od roku 68 sovětské přátelé, sice se moc neprojevovali, no ale řekněme si to na rovinu, ani ozbrojený spojenec není zrovna vítaný, když ho máte nalezlého doma v baráku. Takže já si myslím, že už těch zkušeností máme poměrně dost, ať nám všichni vlezou na záda, protože zatím nikdo se neprojevil jako dobrý partner. Můžeme být v nějakém paktu, když teda si to občané odhlasovali, takové představitele, který se tohoto paktu drží, ale na druhé straně nemusíme za každou cenu si tady nechávat někoho zase na věčné časy. Já jsem toho názoru, že cizí základny prostě nepotřebujeme. Já taky. Další dotaz. Pane Kolere, jak vidíte akvizici na pořízení nových 3D radarů a požadavek Ministerstva obrany na 30% podíl domácího průmyslu a výrok ministra o pochybení hodnotící komise? Mimochodem, komise byla řízena přímo náměstkem Koštovalem a sama o sobě neměla rozhodovací pravomoc. Ptá se Tom z Ostravy. To je správný dotaz. Já jsem od prvopočátku, říkám to na rovinu a po konzultaci s jedním ze dvou našich nejlepších odborníků v oboru lokace, podporoval akvizici izraelských radarů MMR. Říkám to zcela na rovinu, já jsem k tomu psal nějaké články, různě jsem se k tomu vyjadřoval. Dokonce se objevila tendence mě zaplatit od konkurence, abych říkal něco jiného. To jsem odmítl, protože já vždy a ve všech případech řeším otázku toho, že jsem nosil 24 let uniformu a z tohoto hlediska první a co požaduji je, aby to bylo dobré pro naše vojáky, to znamená nejlepší radary, nejlepší pušky, nejlepší obrněná technika a všechno ostatní až druhotné a o tom, co se nakoupí, by měli rozhodovat právě ti uživatelé, nikoli nějaká parta politiků nebo nějakých žvanilů, kde si na internetu a podobně, kde se k tomu vyjadřují, čím více, tím hloupěji. Takže co se týče radaru MMR, já s ministrem Metnarem souhlasím, proto jsem říkal, že funguje lépe než jeho předchůdkyně. Souhlasím s akvizicí, je to podle mého názoru nejlepší možné řešení, tyto radary středního rozsahu. Izraelci dokázali technologicky to, co nikdo zatím na světě, oni dokázali spojit špičkové ruské a americké technologie. Takže tento radar skutečně patří ke světové špičce, ten 30% podíl, to je výborné, protože to je práce pro naše lidi, je to transfer technologií a tak dále. Já jednoznačně podporuji tento nákup, protože moderní radary potřebujeme už opravdu léta a v tomto případě musím říct, že s ministrem Metnarem souhlasím. Tak a teď další zajímavá otázka, pane Kolere. Chtěl bych se zeptat pana Kolera,
na krizi v roce 1983 na podzim. V jedné knize se píše, že byla ještě horší než krize karibská, neboť se na jednu hodinu odmlčela radiová komunikace na západ od nás. Ptá se a píše s pozdravem Mirek. Já musím říct, že si tuhle krizi moc nevybavuji, takže já taky ne, právě. Nebudu dělat chytráka a neodpovím. Já taky ne právě. Tak další dotaz. Dobrý večer, pánové. Je v plánu modernizovat tanky a za jaké stroje? Jinak nástupce Tatry 810 je Tatra Taktik, má kabinu vlastní konstrukce, motor Cummins ISB 6,7, podvozek nadále pozůstatek z Rosu. Vystanou na IDEX 2019. Je to Tatra 810 s jiným motorem. No. Ano. Takže o těch tancích, pane Řezničku, o těch tancích si budeme panem Kollerem podrobně hovořit v příštím pořadu, tak teďka nemá se na to odpovídat, protože o tom budeme hovořit příště, jak jsme se domluvili. Tak mu další otázku. Dobrý večer, pánové, díky za skvělý pořad, za který zasílám své stupné. Rád bych se zeptal pana Kollera. Jako pohraničník jsem zažil při poplachu v Hlídce na překrytí blízkostátní hranice situaci, kdy přiletěl vrtulník Kobra, pilotovaný Černochem. Ten dosedl tak 5 metrů k zemi. Pozorovali jsme se staženým hrdlem jeden druhého. Pak se vrtulník zvedl a odletěl. Rád bych se dozvěděl bližší informace o tomto vrtulníku, který pravidelně monitoroval státní hranici s Německem. Zdraví Pepa z Fomavy. No, Pepa přišel se zajímavým téměř multikulturním nápadem. Ano. naštěstí černošský pilot neemigroval. Což by asi bylo show na světové úrovni. Podívejte se, vrtulníky AH-1 Cobra, to je vlastně produkt vietnamské války, tehdy byly zavedeny do výzbroje a je to vlastně dvojče toho vrtulníku UH-1, aha, co jste říkal, které také existuje jako ve verzi Y. V rámci americké námořní pěchoty dnes je to lehký bitevní vrtulník, který ve své době znamenal naprostou revoluci z hlediska vrtulníkového letectva do určité míry vojenství. Jeho primárním úkolem bylo ničení tanků a byl to vlastně první opravdu specializovaný bitevní vrtulník, protože první ozbrojené vrtulníky používali Francouzi za války v Alžíru. Hmm. Ale toto byl opravdu vyvinutý vrtulník jako bitevní s tím, že pohonná soustava a ocasní část vyrovnávací vrtulko jsou shodné u typu UH-1 a AH-1 a pod vlastně tu pohonnou soustavu je zavěšená kabina. V případě UH-1 je to kabina pro transport vojáků, v podstatě pěšího družstva, i když teda ve Vietnamu ty původní verze ve velkých výškách dokázaly vozit jenom 6 lidí, protože to motoricky neutáhli, pak se to modernizovalo, že přišel silnější motor, potom 2 motory, ta dnešní modernizovaná verze má 2 motory, jiný rotor a další řadu technologických změn. Ano, a co se týče tedy toho bitevního vrtulníku AH-1, když přišel do Evropy, tak znamenal velký pokrok z hlediska boje proti početným tankovým divizím Varšavské smlouvy. Proč? Vrtulník byl vyzbrojen protitankovými řízenými střelami, tehdy to byly myslím Tau, a které mimochodem také v xkrát modernizované verzi slouží dodnes v řadě armád, které byly zavěšeny pod takovými krátkými křidelky po stranách. Ta křidelka navíc určitým způsobem zlepšují aerodynamiku letu. Pod přídí vrtulníku byla otočná věžička, ve které byl rotační kulomet minigun, plus nebo tam mohl být granátomet, nebo dokonce kombinace těchto zbraní. A zajímavostí bylo, že tam existoval tehdy ještě takový částečně mechanický, částečně elektrický přenos pohybu, takže kam se díval střelec, který seděl vpředu v tandemu, tak tam mířili zbraně v té věžičce. Hmm. To byl další takový zajímavý pokrok. Jak jsem říkal, osádka seděla v tandemu, vpředu střelec, za ním pilot. Díky tomu se vlastně podařilo udělat
ten vrtulník vlastně v půdoryse velmi úzký, což je důležité z hlediska toho, jaký poskytuje cíl z hlediska palby ze země, takže ten vrtulník je úzoučký. A taktika vlastně při nasazení těchto vrtulníků byla taková, že měli napadat ze skrytu útočící tanky Varšavské smlouvy, případně tedy jinou techniku, a to tak, že se skrývali za stromy, terénními vyvýšeniny, domy, a jenom se zvedli, odpálili ty řízené střely, zůstali ve visu, kdy je naváděli, protože tehdy ještě nebyly řízené střely typu fire for and forget, to znamená odpala zapomeň, které se navádějí sami po takzvaném uzamčení cíle, takže byly naváděny po drátě a celou dobu letu je tedy musel udržovat operátor toho vrtulníku, tedy ten střelec předu v zaměřovači. No a to bylo nějakých asi 6 vteřin na běžné vzdálenosti. No a potom ten vrtulník opět klesl do krytu, takže byl poměrně obtížně zasažitelný a tehdy z toho vznikl nemalý taktický problém, protože se museli navyšovat prostředky u všech útvarů Varšavské smlouvy z hlediska boje s vrtulníky. Navíc vrtulník tím, že má podstatně lepší manévrovací schopnosti než bojový letoun. Je obtížně napadnutelný bojovým letounem, takže oni se dokonce připravovali možné souboje vrtulníků bitevních, anebo se organizovala možnost, že by pro ním zasahovali cvičné proudové letouny dodatečně vyzbrojené, nebo potom u letounu NZ L-39, které už měly teda vlastně integrální výzbroj. No a Kobry v podstatě zůstaly ve službě dodnes, jak jsem uváděl, dnes tedy hlavně u námořní pěchoty americké, a jak říkám, část z nich je vlastně na těch vrtulnících UH-1 v té poslední verzi, která je v nabídce pro naši republiku. Tak teďka velmi zajímavá otázka. Dobrý večer, vážení. Pořad s panem Kollerem je tradičně výborný. Díky a dotaz. Zda pan Koller neví něco nového o v 90. letech byl rozruch s průbojným střelivem, tady napsáno o Ana Libri, které... Jo, vím, pana Libri, znám, Vlastíka Libru znám, je tomu jo, pana, aha, pana Libri, které to zejména... To znamená to, on mluví, tady se mluví patrně o střele Libra Snail. Tam ta historie je taková zvláštní, já bych řekl, že Vlastík něco vyvinul, něco jakoby, nazval bych to jako podkaliberní střelu do pistole. Jo, podkaliberní náboj do pistole, ono to dokázalo prorazit i titanovou helmu, což bylo něco neuvěřitelného. Já jsem byl tehdy na výstavě IVA a tam jaksi návštěvníci vráželi hlavami do skleněné vitríny, kde ty náboje byly, jak byly rozpáleni nadšením. Ono to ale na té straně bylo dáno také tím, že v tom náboji byla zvýšená dávka střelného prachu, což mu dávalo tedy vyšší ústěvou rychlost, o čem už se tolik nemluvilo. Ty náboje nějakým způsobem nebyly, pokud si vzpomínám, úplně ošetřeny z hlediska autorských práv, takže mám takový dojem, jestli tam dokonce nešlo k nějakému zcizení toho patentu ve prospěch nějakých našich spojenců. Vím, že kolem toho byla značná mnoho problémů, značná ostuda, dokonce nějaké soudy. Pan Libra byl i nějakým způsobem snad šikanován státní správou. Prostě byl to jeden z typických příkladů, kdy náš občan něco vyvine a pak se za to má ještě špatně. Právě tady pan Jirka z Pardubic psal, že to střelivo vzbudilo u Američanů totální hysterii a proto na základě našich řitolesců byl celý ten projekt dán k ledu. Takže to potvrzuje. No, to nebylo jenom o tom, oni ho pak Američani na černo vyráběli a používali. Tak tady mi posílala žena dotaz na vás, jestli jste, pane Kollere, viděl film T-34. Ona patrně myslí ten slavný film o tom, jak ti vězni z leteckého tábora uspěli. Ano. No to je známý a slavný film, mimochodem je to natáčené, bylo to natočené u nás podruhé. Ona existuje původní verze ze 60. let, která se jmenovala Tankisté. A ten film se zakládá na skutečné realitě, to je reálný příběh.
který teda se po druhé točil, myslím, minulý rok, pokud se nemýlím, u nás, nebo částečně s našimi lidmi a s našimi tanky, točil to jeden ruský režisér. Ano. A zajímavé je, že vlastně ti tankisté, kteří v tom filmu uspěli v boji proti německým tankistům, kterým měli dělat vlastně živé terče, tak nakonec skončili úspěšně útěkem k nějaké partizánské skupině v severních Čechách a myslím, že někteří z nich se dokonce i dožili teda osvobození. Kromě jednoho všichni. Byli čtyři. No, říkám téměř, no, ano. Ano, natáčeli to v Terezíně. Takže my jsme to se ženou na to koukali, na ten film, je úžasný a jenom taková malá perlička. No, ta první verze, ta se přidá někde najít na internetu. Nevím, z těch 60. Podíváme, my jsme viděli tuhle, ale víte, že to je největší kasovní trhák ve Spojených státech? Že to, já tomu docela věřím, překonalo všechny americké filmy. Armáda oblíbená a oni nejsou posedlí nenávistí a pitomostí jako někteří naši politici, kteří jsou schopni tvrdit, a dokonce jsem četl, že i nějaký učitel, že nás Rudá armáda v roce 45 okupovala, asi také okupovala Osvětim a podobná zařízení plná ovládaná demokratickými Němci a Ukrajinci. Ano, ano. Poslední dotaz. Dobrý večer, pánové. Dotaz na pana Kollera. Jaký máte názor na obnovení povinné vojenské služby, jak to někdy zaznívá v různých debatách? Děkuji za odpověď. Posluchač Láďa z Jižní Moravy. Podle mého názoru, pokud by se mělo něco takového realizovat, tak je to nesmírně dlouhodobá záležitost, protože na to nejsou jak právní, tak materiální podmínky. Je to tak, protože my jsme všechno prodali. Pane Kollere, já si s vám po skončení pořadu zavolám, jak jsem vám slíbil, a budu se těšit, až se domluvíme na příštím pořadu pokračování tohohle skvělého pořadu, vašeho povídání o té naší armádě. A začali bychom těmi tanky a všem ostatním, protože to je opravdu zajímavé. A tady jsem měl jednu SMSku, který mi psala, já bych chtěl, aby pan Koller ten druhý pořad udělal už zítra. Posluchač Mirek, já říkám, to nejde, máme to naplánované, ale já se s panem Kollerem domluvím a opravdu to udělám. Já po zuřivé viróze doháním resty za 14 dní, takže jsem rád, ne, to je jenom ukázka, jak se jim to líbilo, našim posluchačům, víte? Ano, jsem potěšen, jako vždy. Jako vždy. Pane Kollere, i když překonáváte následky virozy, tak vám přesto a možná o to víc děkuji, že jste si na mě udělal, nebo na nás, na naše posluchače na Svobodné rádio udělal čas. A přeju vám, ať se z toho rychle dostanete a já se zase někdy domluvíme na pokračování tohohle skvělého pořadu. Teď vám přeju hodně zdraví a dobrou noc. Děkuji, bylo mi ctí jako vždy. Jako vždy, díky a dobrou noc. Vážení posluchači, a já se s vámi taky loučím a teď si pustíme Michala Tučnýho a Medvídka a já předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. A jenom upozorňuji, zítra od 17 hodin pan profesor Staněk ve Štětí přímý přenos Svobodného rádia. Dobrou noc.